stanice metra Nádraží Veleslavín byly spuštěny eskalátory. Lidé tak už nebudou muset vynášet svá zavazadla po schodech nebo čekat na portýra. Samotná stanice byla do provozu uvedena v roce 2015. Projekt ale původně s eskalátory vůbec nepočítal. Stanice metra Nádraží Veleslavín nebyla původně projektována jako přestupní stanice pro cestující mířící na letiště Václava Havla, proto zde ani nebylo počítáno s těmi eskalátory. Původní návrhy totiž hovořily o tom, že pražské metro povede až na letiště Václava Havla. To se nakonec nestalo a tak po 3 letech od zprovoznění stanice Nádraží Veleslavín, odkud lidé přestupují na autobus směrem k letišti, byly zprovozněny i eskalátory. Nakonec tedy stanice Nádraží Veleslavín slouží pro cestující, kteří přestupují na linku číslo 119 smířící na letiště Václava Havla. Byl zde monitorován tady pohyb cestujících se zavazadly a bylo vyhodnoceno, že eskalátory budou zvoleny jako to nejlepší řešení. No tak určitě je to super věc, protože to urychlí cestu na autobus. Určitě to cestování bylo stížené, když zastávka byla na druhé straně. Schody mě nevadí vůbec, jo. Já rád chodím schodem. V první den spuštění těchto eskalátorů ve stanici metra Nádraží Veleslavín byli na místě informátoři v reflexních vestách a ty jsou tedy připraveni vždy poradit cestujícím. Teď vlastně ty autobusové linky se vrátily zpátky a lidi jsou zvyklí zase na něco jiného, že teď to jezdilo z druhé strany, takže aby jsme jim poradili. Výstavba eskalátorů trvala od listopadu loňského roku. Předpokládané náklady činily zhruba 33 milionů korun. Finální částka ale zatím není vyčíslena. Kristýna Svobodová, Televize Praha.